Strana 17, cvičení 6, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je tvrzení pravdivé. Přečteme si tvrzení. Pokud na dvě dávky cukroví potřebujeme 60 dekagramů mouky, potom na pět dávek cukroví potřebujeme 300 dekagramů mouky. Tohle se mi nějak nelíbí. No, já to ověřím radši výpočtem. Takže dvě, d jako dávky, 60 dekagramů. Můžete psát i do kg. Jo, to klidně. Jsme v Čechách. Ale já mám pět dávek, já to musím vzít přes jednu dávku. Takže jednu dávka, jedna dávka 60 děleno dvěma, to rovná se 30. A teďka těch pět dávek, takže 30x5, 3x5 je 15 0 k tomu. Ne, ano. Měl jsem pravdu. Tohle to by nebylo, těch 300 dekagramů by nebylo na 5 dávek, to by bylo vlastně 30, 300, to by bylo na 10 dávek, to je dvojnásobné množství cukroví, než byste chtěli. Takže ne, takhle. Tohle, ještě, že jsem si to přepočítal. Tak, ne, řešení. Výborně. Výborně, měl jsem to dobře. Takže schválně může vám třeba někdo říct při pečení, že máte na dvě dávky, čtyři dávky, pět dávek, zkuste si ještě něco vytvořit sami.